Ahoj, chtěli bychom se s vámi podělit v dnešním videu o tom, proč používat Buffer a co to vlastně je za nástroj. Buffer je skvělý nástroj na plánování příspěvku na sociálních sítích. Používá ho více než 2,5 milionu uživatelů a firem a jeho největší předností je jeho jednoduchost. S Bufferem ušetříte čas každodenního postování a vaše příspěvky si můžete naplánovat na několik dnů či týdnů dopředu. Záleží na tom, jaký plán zrovna využíváte. První plán je zdarma, což je velká výhoda, a můžete se připojit do Bufferu jednu z každé sociální sítě, kterou Buffer podporuje. A to je Facebook, Twitter, LinkedIn, Google+. Také je to omezené počtem příspěvků, které můžete naplánovat. Těch můžete naplánovat až 10. Každopádně tenhle plán doporučujeme, aspoň si vyzkoušíte, jak Buffer funguje a uvidíte, jak vám usnadní život na sociálních sítích. Dalším a zároveň prvním placeným plánem je plán Awesome, který stojí $10 měsíčně, ale s jeho pomocí už si můžete naplánovat až 100 příspěvků dopředu. Můžete tam připojit až 10 profilů v svých sociálních sítích bez omezení, kterou vyberete. A také nejste ani omezení volbou, v který den nebo v který čas chcete postovat, a můžete připojit až 15 RSS zdrojů. Další plán je plán Business, který využijou hlavně firmy a agentury, jelikož umožňuje připojit velké množství profilů na sociálních sítích a i množství příspěvků, které můžete naplánovat, je mnohem větší. Od plánu Awesome se liší hlavně v tom, že zde může mít více uživatelů individuální přihlášení, čili máte několik správců. Těm můžete přiřazovat různé role, které mají, ať už administrátorskou roli, editorskou nebo autorskou. A pokud se rozhodnete ho využívat pro váš biznis, tak můžete si ho vyzkoušet 30 dní zdarma. Co mně osobně se líbí na Bufferu je to, že má rozšíření do prohlížečů, jako je Chrome, Safari nebo Firefox. To vám umožňuje, když vidíte nějaký článek nebo obrázek na internetu a čtete si ho, tak je tam v podstatě vám zobrazí taková ikonka, na kterou si kliknete a můžete to rovnou naplánovat na další týden. A nemusíte vůbec tady tenhle obrázek stahovat nebo článek si ukládat, jeho link a podobně. Když pracujete s Bufferem, máte pocit, jako byste postovali příspěvek přímo na onu sociální síť. Pro Twitter vám hlídá počet znaků a na Facebooku vám přímo ukáže, jak bude post vypadat, když tam vložíte například nějaký odkaz. Čili vám to stáhne i fotografii a vidíte přímo, jak příspěvek vypadá.